Urbex ave. Tušila jsem, přála jsem si to potkat. Stalo se. Jsem v Orlických horách a máme tady jeden dům, který byl kdysi domem. Opravdu jsem si to přála, abych něco takového našla, takže já se pokusím dostat dovnitř. Je to hodně, ale hodně strouchnivělý, rozbitý, tak máte to jako vždycky autenticky, že prostě lezu a padám. Takže pojďte se mnou, já se pokusím, nevím, jestli to přejdu. Tohle se pokusím přejít. To je tak, když padám někam. Vydržte momentik. Chytím. Tak já to asi nedám. S tím jedním rukou mobilu. Pozor, kopřivy v obličeji. A už jsem tu ve zvarny. Doufám, že se to se mnou nepropadne. Jsem tady. Omlouvám se, že dejchám pěkně špinavá, procházím kopřivama, ale za to to stojí. Takže pojďte se mnou, já nevím, do čeho lezu. Držte mi palce, ať tam neskončím, protože jsem tady úplně pro něco jiného. Ale když se tohle naskytlo, takže víte, že ave vleze všude. Takže jdu na to. Je to fakt obtížné. Já tady visím. To je bláho, tak děkuju. Tak za tohle děkuju. A teďko teda opravdu, přátelé, je to hodně chatrný. Děkuju. Heleme se, to je nádhera. Tak, jako bych to tušila, že se tady v horách přece musí něco takového stát. Tady přece musím najít nějaký starý dům. A jsem v něm a doufám, že tu nikoho nepotkám. Dobrý den. Hele, tam jsou, podívejte se, to je krásný. Tam je nějaký sklepení. Tam bych se asi opravdu propadla, takže já to beru tady takhle. Vidíte to. Jsem v lese, nevím, co to bylo, vypadá to, že to fakt byl obytný dům. A tady asi nebude vidět. A padá to všecko na mě. Hele, je tady něco vidět. Fuj, pavouci po mě lezou. Brtajbl. Dobrý den, je tu někdo? Tady zůstalo všechno, jak bylo. Jak to někomu upadlo od ruky, já jdu dovnitř. Ale fakt... Oh, božský. Tak teď uvidíte strop, který jste nikdy neviděli. Děkuju, já fakt nevím. No a ta budova byla nádherná. Máte to autenticky, to, co mě napadne, to si povídám. Neřeším to. Nějaký komentář. Prostě prolejzám. Vidíte, tak tady visej. Protože nahoře jsou vlastně... Koukejte se. A není to krásný. To je prostě zvláštní. Doufám, že na mě nevylítne nějaký hávěť. To bych byla nerada. Tak tato nakouknutí za to určitě stojí. Tak a já se pokusím dostat zase... Páni, díky moc. Já se pokusím dostat zase ještě dál, o kousek. Vidíte, jak ta budova byla zděná. A protože je v lese, tak tady prorůstá všechno možný. Hele, no jsem tady, no, vidíte to. Tak, ale teďko teda, tadyhle se neprotáhnu, já se musím vrátit zpátky, jestli se dostanu dál, protože ten objekt pokračuje, ale nelze... Já, padá to na mě, ale nelze prolézt, tady ani asi nevyskočím, tak a už jsem jak to říkají lidi, jako prasko, tohle mě zajímá, ale já mám strach, to je asi sklep, a já mám strach, že tam sklouznu pozadku, to je bláho, tam je doupě, já to nevydržím,
Ale držte mi palce, protože to kouře. A je to tady všecko. Hele. Ano, to je sklep, který je zborcený a... Já u toho hekám, no, tak proč ne, že jo? Lezu. Já jsem přece taky šílenec. Já jsem to potřebovala. Vidíte to, a nahoře vlastně na tom, je to proti světlu, ale nahoře vlastně na ty střeše rostou stromy, jo. No. Tak a já teď tedy se pokusím znova vrátit. Zkusím tuhle cestu. Tuhle cestu. Protože ten objekt pokračuje a já bych se tam chtěla podívat. Hele, vidíte to? Vidíte to, jo? Tak tam se chci podívat, ale teď jdu v podstatě po střeše. Takovýho něčeho. U toho. Ty zříceniny, držte mi palce. Je to opravdu všecko strouchnivěli. Vidíte ten kříž? Znamení. Děkuju. Takže teď tam opravdu musím stoupit. A doufám, že... Teď vidíte, že chodím po ty trámy. Jsou opravdu... Tohle už je prorostlé. Zcela. Děkuju. Střel. Zcela. Zcela. Já jdu opravdu pomalu. Nedá se. Nedá se. A tady vlastně nebude asi vůbec nic. Takže to byl takový malý domeček. Tady to máte zvenku, co jsem byla vevnitř. A jo. Tak tohle to bylo asi sociální zázemí. Toalety. Toalete. A co to bylo, nevím. Ale já moc děkuju. Já mu za to děkuju. Vidíte, nahoře rostou stromy. Tak, děkuju. Domečku, nevím, k čemu jsi byl, pro co jsi byl, na co jsi sloužil. A děkuju, že jsem tu mohla být. A vám děkuji, že jste byli se mnou. No, jak vidíte, tak jsem nikdy nepropadla a můžu pokračovat v tom, proč jsem vlastně tady. Mějte krásné dny a díky. Urbex AV.